problém s plamenem. Já splním svoji povinnost. Pro záchranu životu, pane, dej mi síly dost. Před ohněm blízké chráním a pomoci chci všem. Když tvé vůle se má stát, že sám při tom život ztratím. Požehnej, pane mé rodině. Dobrý den, já bych vás taky všichni pozdravit. Vážení přátelé, dámy a pánové, vážené hasičky, vážení hasiči, vážení hosté. V našem sboru vyrostly generace hasičů, kteří vždy byli a budou jedinou součástí života v našem městečku a zaujímají v tomto ohledu velmi významnou a důležitou roli. Takže největší díky patří Radku Krbě, Radku Wagnerovi, současnému starostovi sboru a velikým. Děkuji za pozvání na oslavy. Dovolte mi, abych vás všechny a zejména teda dnes při této slavnostní chvíli pozdravil místní kolovečáky jménem Hasičského záchranného sboru Plzeňského kraje. Já bych chtěl pozdravit vás všechny a toto naše dnešní shromáždění jménem okresního sdružení hasičů v Domažlicích. Poděkovat vám, je těžké navázat na pana starostu, protože té chvály bylo opravdu dost a vyjmenoval opravdu všechno. Já jsem se poctivě připravoval, co všechno bych dneska měl vyjmenovat a jak pan starosta mluvil, tak jsem to odškrtal. Nakonec jsem ten papír sežral, protože prostě všechno řekl za mě, takže určitě chválit, protože v Kolovči to funguje. Jsme zjistili, že stále ještě vodní plochy nemáte jakoby podchycené a nemáte čím zasahovat. Tak jsem využil toho, že dneska je krásné výročí 532 let od doby, kdy Kolumbus objevil Ameriku. My jsme zaslechli, že Koloveč už tenkrát, přesně tak, Radku, řekni to, Kolofanti už se tenkrát vraceli zpátky. Zase máš v tom chybu. Pokud vím, tak Kolumbus sice objevil Ameriku, ale odešel tam, tak potkával Kolofanti z Ameriky zpátky. My jsme jeli na páru na vítr, ale my už jsme první dělali ranolky na palubě. Přesně tak. A o to teda mi jako víc zaráží, že do dneška to lidstvo nefunguje v Kolovči. My jsme skáněli nějaký ten dopravní prostředek na tu vodu. Já poprosím tady kluky domažlický, jestli můžou. Těšíme se na výcviku na vodě, že pojedete příště s náma. Požár! Hoří! Já nic nevidím! To je to prase, teda.
Lehčí problém! Těžké terénu musí dopravit toho pacienta na nejbližší přístupnou cestu buď pro sanitku záchranné pomoci, anebo leteckou záchrannou službu. Odsajeme z toho vzduch. Na profesionální úrovni, kdykoliv dosáhnout. Dobrý? Hlavně mě nevykopne. Krásná práce dobrovolných hasičů z Domažlic. Klukům z Domažlic poděkovat, protože to byla krásná práce. Jednou přijel, tak svítí